Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je docent Radim Valenčík. Pane docente, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer. Tak a teď bych se chtěl v první řadě zeptat, co říkáte na současnou situaci politickou, ekonomickou, když v první řadě bych se vás zeptal na to, jak vidíte ty demonstrace, které se chystají teďka na pátek 28. No, já sleduji tu přípravu na ty demonstrace s poměrně velkým napětím, protože došlo k tomu, co jsem očekával, totiž k tomu, že ti, kteří se těch demonstrací obávají se toho, že se ty demonstrace stanou místem sjednocování národa, vyjasňování si příčin současných problémů, projevem odporu vůči vládě, která nebyla vygenerována tak zcela vnitřními poměry v naší zemi, tak používají prostředky, které jsou známé dlouhodobě, to znamená pokus o různé provokace, setkali jsme se s výzvou, aby se odešlo na Kavčí hory a aby se převzala televize a začal se nějaký revoluční převrat, to samozřejmě slouží k diskreditaci k té demonstrace. Viděli jsme, jaký je pokus přes média dostat do konfliktu organizátory, protože víme, že každý člověk je také kope za svoje zájmy a když se to přitlačí zvenku, tak a když se využije toho, že někdo je něčím vydíratelný, tak lze vyvolat takovéto konflikty. Čili normálně agenturní práce na rozložení hnutí projevu kritiky současného vedení státu, které vede naši zemi do velmi obtížné situace, nejenom lidi v naší zemi, ale i firmy jako hlavní zaměstnavatele, že jo, jako zdroj obživy pro naše lidi, tak došlo k tomu všemu, co se svým způsobem dalo čekat. Takže já to sleduji s velkým napětím, do jaké míry se podaří tomu tlaku na rozložení toho hnutí zabránit, do jaké míry lidé přijdou prodemonstrovat svoji nespokojenost a jak celá ta akce bude zvládnuta. Mě zarazilo, já jsem tady od 5 do 6 měl pořad vlastní a dostal jsem dneska mail od jednoho z těch známých odborníků, energetiků, Vladimíra Štěpána, který mi přeposlal tiskové prohlášení Ivana Noveského a dál připojil i se své. A to k tomu, že pořadatel té demonstrace 28. října tam nechtěl vůbec ty odborníky, protože prý už tam byli dvakrát a zabírají moc času, no tak jsme spolu měli jednání a nakonec teda on řekl, že jich tam vezme 6 těch odborníků, ale každý bude mít asi 2 minuty času, na což nepřistoupili. Jak se, pane docente, díváte právě na to, že podle mého názoru ti odborníci byli právě těmi lidmi, kteří by měli nastínit, co by se mělo dělat a jak z tohohle toho v podstatě devastace České republiky a lidí hlavně, jak z toho se můžeme dostat. A oni jim to neumožnili. No, to je to, co u mě vyvolává největší pochybnost, protože když porovnáme ty dvě předcházející úspěšné akce, toho 3. září a tu, která potom následovala, tak ten úspěch byl podstatným způsobem založen na tom, že tam vystoupili odborníci na nejaktuálnější otázky, to znamená energie a potraviny. Ano. Já jsem tam byl a lidé to sledovali, vnímali velmi intenzivně. Oproti tomu ta odborářská demonstrace neuspěla ze dvou důvodů. Jedním bylo to, a to si myslím, že byla strategická chyba, že odbory formulovali velmi slabé požadavky, ale co hůř,
Oni vůbec nezmínili to, že když vláda si s těmi jejich požadavky vytře, takže že budou požadovat emisi. Prostě to bylo z tohoto hlediska strategických jim jde. No a vláda si z jejich požadavky udělala to, co jsem naznačil. Ale ještě horší, což byla sice jenom taktická chyba, ale taky o něčem svědčí, že se nepoučila z těch prvních dvou úspěšných demonstrací a nechala vystoupit odborníky, zejména z ekonomické oblasti bych očekával, nebo na penzijní systém. To nemusí být, to těch problémů je více a v jednom po druhém lze ukazovat, že tato vláda je nesmírně nekompetentní, respektive podle mě záměrně žene Česko do záhuby. A tím, že to odbory neudělali, tak k čemu došlo? Já jsem na té demonstraci byl. Vystoupili představitelé osvětlovačů a záchranářů a pošťáků a já to nechci zlehčovat. Ale oni to viděli úzce těmi oborovými pohledem a všichni dokazovali, že oni by si zasloužili přidat. Úplně rozložili smysl té demonstrace na prosazování partikulárních zájmu jednotlivých odborových svazů a na obyčejné hokynaření. A proto to byl debakl. Já si myslím, že by měl šéf předáku vyvodit určitý závěr z toho neúspěchu. Teď vlastně organizátoři, a já nechci jmenovat, protože to je velmi citlivé, proběhla k tomu velká veřejná diskuze, jsou do toho zapojena média, ale eliminovat odbornou část, která naopak měla být rozšířena, ten argument, že tam jsou už ti lidi okoukaní, no a lidi nevystoupili odborníci, jak už jsem říkal, na ekonomickou situaci, na inflaci, na zahraničně politické vztahy, na penzijní reformu, na problémy vzdělanosti. To mělo být, aby se ukázalo na těch demonstracích postupně, že ke všemu máme odborníky podstatně lepší, než je současný ministr školství, než je současná, ona je neviditelná, jak ten letoun, odbornice na vědu, než Jurečka, který sám sebe popřel, jo, před nedávnem. A místo toho, a já se obávám, že to může být pro druhé lidi zklamání, že když se potlačí odbornice a dá se prostor pro politické hokynaření, proto aby každý se byl v prsa, že on s tím svým pidizázemím je reprezentantem té správné politické síly, tak z toho může být spousta lidí rozpačitých a já si dokonce myslím, že to je dobře provedená sabotáž této série demonstrace. Co říkáte, pane docente, na to, že ten neúspěch, já jsem to taky sledoval samozřejmě, té odborářské organizace mělo podle mého názoru dvě příčiny. A ta první příčina byla, že šéf odboru kandiduje na prezidenta. To já si myslím, že by odborář vůbec takovéto ambice mít neměl. To je pro mě ten jako naprosto nepřijatelné. A druhý, veřejnost právě díky sociálním sítím internetu tak už moc dobře ví, že pan šéf těch odborářů Středula je členem Aspen Institutu. A Aspen Institut víme, jaký razí směr a že to je právě směr, který jde proti České republice. Nebyly tyto dvě příčiny taky, nebo tyto dva důvody příčinou toho krachu té demonstrace odborářů? Já myslím, že ne. Já si dokonce myslím, že kdyby odbory měly opravdu silnou postavu, schopnou být prezidentem, tak je to nejenom právo, ale povinnost odborů nabídnout jako řešení. Jo? To by bylo poslední, co by mě vadilo. Protože ta různá lobby, která prosazují jiné figury, za nima stojí úplně jiné zázemí a často nemá původ v naší zemi. Takže proč by odbory, které reprezentují podstatnou část lidí práce, podstatnou část lidí, kteří žijí v naší zemi, platí zde daně, platí zde sociální odvody, platí zde koncesionářské poplatky televizi, proč by pro Boha nemohli dát svoji osobnost, pokud ta osobnost má tu hodnotu. Je to spíše riziko pro odbory, protože když dají osobnost, která selže,
která nebude mít dostatečný úspěch, tak za to zaplatí tyto odbory, oni nejsou jediné u nás, tak za to určitým způsobem zaplatí s oslabením důvěry v ně. To bych viděl jako problém, ale ne to, že odborář kandiduje. No proč by pro Boha nemohl? No ale právě to je ta první věc. Odborář, člen Aspen institutu, to je jedna věc. A druhá otázka. A to je ta druhá věc, které jsem se chtěl dostat. Teďka pokud je o Aspen institut. Víte, to je vždycky jako, že se řekne, že nějaké fórum a to je to hlavní, kde se všechno dohaduje. Ta globální moc je mnohem více proměnlivá, diverzifikovaná, ona se permanentně reprodukuje. Já bych nedémonizoval ani Aspen institut, ani WUML třeba. Jo? Když někdo měl WUML, já jsem sám přednášel na WUMLu a zatímco někteří zavírali boty těm účastníkům, museli se přezít do papuče a boty byly zavřené až do příslušné hodiny, tak my jsme chodili potom ještě si sednout naproti, prakticky celá třída si šla sednout a to jsem přednášel v třídě, kde byli profesoři, kde byl jeden z nejlepších matematiků u nás, odborník na mnohorozměrné prostory. Byli tam šéfové nemocnic a my jsme si chodívali sednout naproti k supovi a ještě jsme další dvě hodiny neformálně u piva rozebírali ty problémy. A dokonce nás nazývali druhým centrem. Takže on není WUML jako WUML a ne každý, kdo je v Aspen institutu, musí nutně zrazovat naši zemi. Zase uvedu konkrétní příklad. V Aspen institutu také je současný místopředseda parlamentu a bývalý místopředseda vlády a ministr dvou rezortů velmi náročných a to, že se jezdí po dálnici do Brna dneska bez štáhu, že se tam jezdí po všech pruzích, tak to je podstatně jeho zásluha a já si myslím, že on by také mohl být dobrý kandidát na prezidenta, že dokonce si myslím, že měl velkou šanci na zvolení, přestože je v Aspen institutu. Protože být v Aspen institutu, to je vždycky hra na obě strany. Jo? Já také mohu ovlivnit tu situaci tím druhým směrem. My bychom neměli být národem, který by se měl bát toho, že není schopen říkat svůj názor na jakémkoliv fóru. Ale my vidíme, že to tak je. Podívejme se, že my máme teďka předsednictví Evropské unie a nejsme schopni vyjednat ani to, jako předsednický stát Evropské unie v tomhletom půl roce, jako si to vyjednává Maďarsko, které si vyjednalo zase další výhody oproti nám. Ale já jsem se chtěl zeptat ještě na jinou věc. Ale to přece není tím, jestli byl někdo v Aspen institutu. Tato vláda byla vybrána, když se podívejte na jejich původní profese. Vždyť ta vláda byla vybrána jako vláda nejméně kvalifikovaných lidí, lidí nejméně vzdělaných, kterým byly uměle dány tituly, na kterých se dlouhodobě pracovalo. Ale to je vláda vysoce nekvalifikovaná, která se bojí kvalifikovaných lidí. Vždyť ta averze Lipavského proti Drulákovi je daná prostě profesním mindrákem. Jo? Ano. A to přece ale nesouvisí s tím, jestli někdo byl v Aspen institutu. Blb zůstane blbem, i kdyby trakaře padali. Zeptám se ještě jinak. Na té první i druhé demonstraci se volalo o tom, byly to teda úspěšné demonstrace, dokonce o té naší demonstraci psali v indických hlavních novinách jako zprávu dne, že po podzimu 89 v Praze byl obdobný podzim 2022, tak tam se volalo o generální stávce, která by mohla, já říkám ne, že by určitě udělala, ale mohla rozkývat tu neochvějnou pozici této vlády. A já jsem čekal, že se k tomu, k té generální stávce vyjádří právě odbory a jejich vedení, protože bez těch odborů se generální stávka ve státě udělat nedá prostě. A oni, ti odboráři, hráli mrtvého brouka. Pokud já mám informace, já jsem se nikdy nedočetl a nedozvěděl o tom, že by odboráři s těmi organizátory jednali, že by dejme tomu na další tu demonstraci, ať třeba dneska, teda v pátek, vyhlásili generální stávku.
Nic takového se nestalo a to je v moci odboru. Ano, ale o tom právě jsem mluvil, že Středula by měl odhodit osobní zodpovědnost. Místo toho on žene odbory na porážku tím, že chce kandidovat na prezidenta. To není problém v tom, že by odborář nemohl, že by odborářský lídr nemohl kandidovat na prezidenta. Ale to je to, že když někdo připraví takhle zmaštěnou, podlézavou demonstraci, no tak, a když se ukáže, že to bylo celé v podstatě podvod na lidi, no tak musí odvodit osobní zodpovědnost. A pozor, tam jsou chytří lidé v odborech, tam jsou fantastičtí lidé. Odbory mají vynikající odborný zázemí. Jo? Takže to, o tom to by se mělo diskutovat. A diskutuje se úplně o něčem jiném, jo? To se mně nelíbí. Ano, přesně, tam se jednalo o marginality v podstatě. Tam nepadla ani jediná slova o tom, že by tahle vláda, která nás vede do záhuby, ne, to změnilo se to v hokynaření zaměstnanci, kterého odborového svazu by se mělo přidat ze státního rozpočtu. Jo? O tom to v podstatě se mluvilo, což je úplný trapas. Ty jste si zmínil státní rozpočet, to je moje další otázka. Podle informací, které jsem dostal z mainstreamu a i ze sněmovny od poslanců některých, tak tato vláda začíná projednávat rozpočet na rok 2023 a má tam být v podstatě 290 miliard dluh, skoro 300 miliard dluh. Co na to říkáte, to je, a když si vzpomenu, co říkal pan Fiala, předseda této vlády, 21.9.2021, a bylo to také uvedeno na mainstreamu, tak ten tvrdil právě, že nebude zadlužovat vládu, že musí přestat toto zadlužování a já nevím, co ještě, a to upozorňuji, to jsme byli po covidu a dneska tady máme dluh pomalu 300 miliard korun. No tak já tuhle vládu považuji vládu diletantů, kteří, a to znova opakuji, napsal jsem to do parlamentních listů, žádná ze čtyř protektorátních vlád nebo každá ze čtyř protektorátních vlád se snažila obhajovat české národní vlády v zájmy v rámci možného více než tato. Přitom tato není vystavena takovému tlaku, alespoň ne opticky, když žijeme ve svobodné společnosti. No asi moc ne. A to je strašné. Teď pokud se týká přímo toho dluhu. Vláda slibovala spoustu věcí a to teď se tomu chová jako k cáru papíru k vládnímu prohlášení. Ale tam jde o něco jiného. Na jedné straně, když máme v podstatě téměř 20% inflaci, no tak musíme ten dluh o tu pětinu snížit. Jo? Ono to není moc, ale ta čísla jsou i tak hrozná, ale to je potřeba si uvědomit. Ale tam je hroznější jiná věc, což málo kdo. A novináři se o to vůbec nezajímají. Vláda spoustu výdajů dala oproti dluhům, které nepočítá do státního dluhu, jo? Nepočítá do toho deficitu rozpočtu. A přitom ale tyto dluhy jsou reálné dluhy. Oni přijali takovou, ani ne zákonnou úpravu, ale takovou účetní operaci a oni skrytě zadlužují Česko, takže my se můžeme najednou dostat do defaultu a budeme muset prodávat ten státní majetek, včetně toho budvaru, na který se ukáže ze zahraničí. A podle mě k tomu ta vláda byla najata. Jo? Prostě tuto vládu je potřeba zastavit co nejdříve, protože jinak hrozí naší zemi obrovské útrapy. Pane docente, vím o vás, už jsme se o tom tady několikrát bavili a zase se k tomu dostaneme, že se zabýváte s týmem odborníků, teda opravdových vysokých odborníků, se zabýváte důchodovou reformou a v podstatě důchodovým systémem. Tato vláda prohlásila, že ten odchod do důchodu, věk odchodu do důchodu v 65 letech, který já osobně považuji už i tak za dost vysoký, takže se bude muset prolomit a že se bude muset zvýšit věk pro odchod do důchodu. Nebylo řečeno, na kolik let to bylo.
ale na druhou stranu, protože nebudou prý peníze, na druhou stranu, pane docente, tahle vláda si do svého plánu dala každý rok dávat na pomoc Ukrajině 500 miliard. To znamená, že do konce volebního období nás zadluží o 2 biliony korun, protože si na to budou muset půjčit stejně tak, jako si teď půjčí 10 miliard na přímou pomoc Ukrajině. A na důchody nebude. No, já bych zůstal u toho penzijního systému. Nemíchal bych ty dvě věci dohromady. Jo? Ukrajina, to je samostatná kapitola, podle mě, a můj názor je na to dost všeobecně znám, ale zůstaneme u těch penzí. Na jaře, myslím, že to bylo 14. dubna, na některé věci mám dobrou paměť. Jurečka pro časopis Peníze na otázku udržitelnosti výrazně by prospělo i další postupné zvyšování důchodového věku. Je to pro vás cesta? A Jurečka odpovídá, je to půl roku zhruba, že jo? Ano. Nešel bych tudy. Chápu, že se zvyšuje doba dožití, ale na druhou stranu si musíme říct, jaká je kvalita života ve vyšším věku. Chci jít cestou motivace. Říkat lidem, že pokud na to fyzicky i mentálně mají, ať pracují dál i v důchodovém věku. A říkat to paušálně všem, ve všech profesích, podle mne to nejde. Když je člověk po celém dospělém životě v práci opotřebování, roste pak i riziko pro lidi, kteří jsou na jeho práci závislí. Paušálně zvyšovat věk odchodu do důchodu tedy nechci. Já jsem mu za to pochválil, on mě mluvil z duše, on to ještě tu myšlenku rozšířil, konkretizoval a toto je řešení. Za to jsem kritizoval jak Maláčovou, tak Nerudovou, která teď kandiduje na prezidenta, kteří tuto možnost nevyužili. Maláčová i Nerudová říkali, že existuje jenom 4 cesty toho, jak dostat do rovnováhy penzijní systém. To znamená, buď sníží důchody, nepřijatelné, nebo prodloužit dobu odchodu do důchodu, to má Jurečka, měl v dubnu pravdu, nebo zvýšit platby za důchody, to taky nejde, to je jak zvýšit daně, a nebo zvýšit daně a dodotovat důchody z daní, což navrhovala Maláčová, a to bylo jasný, že při tomhle deficitu a výdajích to nikdy touhle cestou nepůjde. A Nerudová to ještě propagovala, teď kandiduje na prezidentku, ale to není jej jediný problém. A najednou Jurečka, proběhla nějaká doba a Jurečka říká, že je potřeba na to jít jinak, že je potřeba dobu odchodu do důchodu prodloužit, že, jak on to řekl, že jedním ze zásadních dilemat, které budou muset politici řešit, je posunutí věku, kdy se bude do důchodu odcházet, ten je až do roku 24 zastropován na 65 letech a do té doby se musí rozhodnout, co dál, a posun hranice je a paušálně nevyhnutel. To je zrada jeho vlastní myšlenky. A teď je otázka, proč k ní došlo. A podle mě k ní došlo ne náhodou, protože my můžeme prodloužit, můžeme posílit tu motivační funkci systému, ale potom musíme vpustit do hry to, co se této vládě nechce. To znamená zvýšit kvalitu vzdělání. Musíme od mateřské školky vytvářet představu o celoživotním uplatnění, o tom, jak jsou důležité znalosti, jak je důležité se během celého života učit ze vlastních zkušeností, jak je potřebné k tomu mít odborné zázemí, to za prvé, a za druhé, jak je důležité být fyzicky i psychicky fit, jak by bylo dobré, kdyby zdravotní pojišťovny se orientovaly nikoliv na vynakládání peněz na prodloužení nominálního věku, kdy ten člověk už nemá žádnou kvalitu života, místo toho, aby se snažili udržet člověka fit, tak aby měl chuť být užitečný pro druhé. A najednou Jurečka vyměkl, Jurečka prostě do takového komplexu reforem nechce jít, protože by to posílilo pozici naší země, posílilo by to solidaritu v naší zemi mezi lidmi, mezi těmi, kteří chtějí a mohou ještě pracovat a kteří už nemohou. A
ta naše země by obstála v těch těžkých obdobích, do kterých jdeme. A najednou od své základní myšlenky odstoupil. Pro mě to bylo velmi nepříjemné zjištění a něco, co mě vyděsilo více než řada jiných věcí, které se dneska dějí. Ale pane docente, další věc, která s tím souvisí samozřejmě, čteme to dnes a denně na mainstreamu, že se a na sociálních sítích, kde tam píší různí zaměstnavatelé, firmy, malé firmy, pekaři, sklárny, které končí, protože nejsou schopny uplatit ty astronomické ceny za energie. To znamená, že se tady očekává mezi některými odborníky až 40% nezaměstnanost, až spadnou velké firmy. Například vedení Volkswagenu uvažuje o tom, že přesune výrobu škodovek z Mladé Boleslavy někam jinam. To znamená, že tam dělá asi 40 tisíc lidí, jestli se nemýlím, a teďka další desítky tisíc jsou ty subdodavatelé, ty menší firmy, no a ti by rázem byli na dlažbě. Už zavírají pekárny, zavírali po 300 letech, zavřeli sklárny v Harachově, protože to neuplatí. Teď například šéf Madety, jeho české, tvrdil, že místo 8 nebo 4 až 6 milionů korun ročně za energie by měli platit 17 až 21. No to se nemůže vydržet žádná firma. Tak má vůbec smysl, pane docente, uvažovat o zvýšení věku odchodu do důchodu, když tady budeme mít 10 tisíce a 100 tisíce nezaměstnaných i v mladším věku? No, já vždycky říkám, že všechno souvisí se vším, ale na druhé straně zase je dobré používat to pravidlo Okamovy břitvy a nezmnožovat entity a souvislosti. Co tím chci říct? Já jsem mluvil o penzijním systému. Penzijní systém za normálních podmínek, i když jsou nějaké populační křivky a tak dále, lze stabilizovat na věky věkův motivacemi k prodloužení dobrovolného produktivního uplatnění, tak, aby člověk mohl žít co nejdéle plnohodnotný život, k němuž patří to, že se cítí prospěšný ostatním. Pokud někdo chce odejít na zahrádku a věnovat se zahrádce, houbaření, tak na to má právo. A pokud někdo chce volit mix, to znamená, že chce rozvolnit práci a věnovat se více zálibám, měl by mu to stát umožnit. Mimo jiné, jedna z důležitých oblastí opatření je to, aby my pořád mluvíme o společenské zodpovědnosti firem a máme tím na mysli nějaký přihlouplý Green Deal, ale společenská odpovědnost firem by měla být v tom, aby její zaměstnanci, kteří tam dlouhodobě pracovali, měli možnost se nějakou formou uplatnit, a to i částečně, výdělečně, i ve vyšším věku, pokud o to mají zájem. Jo? To by mělo být také součástí kultury firemní a součástí společenské odpovědnosti firem. Tak to je jedna věc. Druhá otázka je, zda vůbec naše firmy mohou přežít, ale to je ta otázka, o které jsem mluvil. Tato vláda reprezentuje cizí moc, je nepřátelská vůči naší zemi, zatím si stojím, a žene naší zemi do záhuby, počínaje tou ekonomickou základnou tím průmyslem, ale i zemědělstvím. To, co se děje v zemědělství, víte, co se připravuje? Že se dotace budou přerozdělovat tak, aby se dostávalo nikoliv podle půdy, ale aby se platilo těm malým vlastníkům. Ano, půdy. Ano, to je trend Evropské unie. Ano. Znamená, že se vezmou peníze, které umožní, aby naše velké firmy, které živí z 80% či dokonce 90% většinu našeho národa, tak se ocitnou nekonkurenceschopné vůči firmám ze zahraničí, zemědělské, ale současně ty firmy, které pracují na ekonomicky únosné výměře, protože víme, co jsou to výnosy z rozsahu, že v malém se hospodařit prostě nedá ani za kapitalismu, že jo? Nebo naopak, za kapitalismu se už vůbec nedá v malém hospodařit. Takže ti vlastníci těch malých pozemků budou kvůli těmto dotacím ty pozemky vyjímat a neumožní a budou z toho mít výhodu, i když je nebudou obdělávat.
Tady se připravuje i takováto perverze, tady se připravuje komplexní zničení celé ekonomické základy naší země. Jo? A tomu je potřeba zabránit. K tomu teďka je důležité ty lidi co nejvíce pozvednout, vybavit je odbornými argumenty. A teďka je otázka, do jakou hraje a do jaké míry je snaha zabránit přesunu odborných argumentů k lidem. Teď je přece naprosto nehorázné, když ministr vnitra Rakušan nazve parlamentní listy dezinformačním nějakým médiem, což není pravda. Ať tam najde něco dezinformačního. Jenom se snaží, aby se k lidem nedostali pravdivé informace, aby se lidi nedokázali včas bránit, a tahle vláda hraje o čas. Co říkáte na to, že německá vláda, německý Bundestag rozhodl na záchranu německého průmyslu v současné energetické krizi, že bude dotovat průmysl šílenými miliardami euro, ale opravdu ohromnou částkou. Tím pádem dostanou ty německé firmy vydotované ty ceny za tu energii. České republice to vůbec, naše vláda ani o tom neuvažuje, ani o tom nehovoří. A tím se většina našich firm, které neskrachují, tak se stane stejně nekonkurenceschopnými právě kvůli tomu energetickému nákladu. Jak vy to vidíte a jak by se to dalo nějakým způsobem ten náš průmysl zachránit, jestli to vůbec jde? No, já myslím, že musí dojít ke spojenectví práce a firem, nebo chcete-li kapitálu, dokonce i toho zahraničního, který tady už se naučil podnikat a chce podnikat v naší zemi. Tady se musí vytvořit široká koalice, pokud se týká Německa. No, ono si nechá vytisknout přes Evropskou centrální banku eura, a naše centrální banka ta eura skoupí, aby v Německu se nezvýšila inflace. Jo? No, ano. A už nikdy ta eura nebude schopna dostat zpětně na trh. Ale takhle to dělá Amerika s celým světem. To je ještě další věc, jo? Že tady někteří mluví o tom, jak je kdo vykořisťován, a vůbec nemají představu o tom, jak to ve světě chodí. Tady je obrovská nekvalifikovanost těch lidí, kteří jsou naštvaní a kteří chtějí něco měnit. A teďka tady je dvojí problém. Na jedné straně, a to se vracím znovu k té demonstraci, že místo toho, aby jsme každou takovouhle akci využili k tomu, abychom dělali určitou osvětu, aby lidé lépe chápali, o co jde, tak odbouráme to odborný zázemí, nebo že si s něho uděláme srandu a dáme každému jenom 2 minuty. To je tak nepříjemný, to je tak špatný poselství, jo? Že si člověk říká, že to nemůže být dokonce ani z hlavy toho člověka, který toto si prosadil. Čili my potřebujeme dneska osvětu. Na druhé straně, a já se s tím setkávám neustále, že říkají, že nám tak nějaké filozofování a tady tohle nepomůže. Odmítají pracovat na sobě, odmítají ve složité době kultivovat svůj pohled na realitu. To považuji za naprosto nezodpovědné a dokonce spoléhají na to, že čím budou lidé víc naštvaní, tak tím se ta změna k lepšímu přiblíží. No nepřiblíží, bez toho, aby lidé k tomu dozráli, abych věděli, o co jde, aby to dělali s vědomím toho, o co jde, tak se nic nezmění. Víte, co mě tak ještě, pane docente, zarazilo, spíš zamrzelo? Já jsem velmi přivítal ty demonstrace, protože čím víc lidí na těch náměstích bude, po celé republice by bylo potřeba, v těch větších městech, tak tím víc to bude dávat signál, protože pan premiér má rád signály, to je jako signalista, tak tím větší signál to bude pro vládu, že tady vládne všeobecná nespokojenost. Na druhou stranu, já jsem čekal, kdy na některé z těch demonstrací vystoupí i známý a skvělý ekonom. Já jsem čekal, že organizátoři osloví třeba paní docentku Švihlíkovou nebo vás, nebo někoho jiného z ekonomického fóra. Máme skvělé ekonomy, kteří i publikují.
Nic takového jsem tam neviděl, nebo jsem se pletl. Já jsem si nepamatuju, že by tam byl nějaký ekonom. No, byl tam ševčík, že jo? Jo, ano, Míra. Máte pravdu. On je kvalifikovaný ekonom. Ano, to já vím. Má velmi hlubokou věcnou znalost z ekonomiky. Na té jeho fakultě je soustředěna spousta skvělých odborníků, ekonomů, takže to jako tam byl. A pokud se týká Ilonky Švihlíkové, tak ano, podle mě, já jsem předpokládal, že ji odbory použijí, protože je to i vizuálně atraktivní osoba, k odboru má blízko, spolupracuje s jejich odborným zázemím, pokud vím, a určitě by bývalé té demonstraci pomohla. No ale asi byl příkaz těch, kteří ten Master's Voice poslouchají, tak byl příkaz nepouštět, na saka nepouštět. Mm-hmm. No, chybělo mi to tam. Jinak tam říkám, bylo to úžasné, jak tam bylo ten Václavák plný. Já jsem si okamžitě vzpomněl na 89. rok a byl jsem nadšený z toho množství těch lidí. Ale zeptám se vás, kdyby ty demonstrace pokračovaly i nadále, kdyby byly masivnější, kdyby byly mohutnější a celonárodní, myslíte si, že by to tou vládou pohlo? Já mám totiž obavy z jedné věci. Vzpomínáme si na žluté vesty ve Francii. Tam protestovali přes půl roku ve všech velkých městách, byli tam zranění, byli tam mrtví, byli tam boje s policií, spíš s teroristy než s policií, protože ty se chovali jak teroristi. A co si vymohli? A nakonec zvolili ti samí Francouzi Macrona, proti kterému protestovali, tak si ho zvolili znova. Já jsem to nechápal. Jak, co vy na to, pane docente? No, tam je potřeba si uvědomit, jak byl zlikvidován ten hlavní kandidát, který by bývale patrně vyhrál, jo? Mm-hmm. Jak to tím obviněním, které se ukázalo jako nepravdivé, a šel to zase přes zpravodajské struktury. A ten měl zkušenosti z toho, jak funguje Evropská banka, že jo? Byl šéfem té Evropské banky a on byl člověkem, který mohl podstatným způsobem přispět k tomu, aby se Evropská unie, tedy přesněji, aby se chovala svéprávně, protože Evropská unie se nechová dneska svéprávně, a uděláme jenom malinkou odbočku. Tady přece každému je jasný, kdo vyhodil ten Nord Stream. A tady v Praze probíhá konference 44 států a vůbec se nezeptá, kdo to byl. To je přece taková ostuda. To je, co to je 44 ustrašenců, 44 pokrytců, kteří se tady sešli. To je evropská reprezentace. My si tady necháme likvidovat ekonomickou infrastrukturu mezi státním terorismem a nedokážeme se ozvat. Jo? Ale vraťme se k těm žlutým vestám. Já jsem ten program žlutých vest ve své době, a každý si to může najít na mém blogu, když si dá žluté vesty, tak mu to vyskočí. Já už si nepamatuju přesně, co jsem nám napsal, ale vím, že jsem byl velmi kritický k jejich požadavkům a že jsem od počátku psal, že to patrně nebude mít šanci na úspěch, protože oni nemají program řešení. Víte, oni vám vždycky zacpou hubu, že řeknou, no a lidi to vezmou. Oni řeknou, tak vy tady chcete něco, ale jak byste to řídili vy? Jaký máte trumfy v ruce? Jaký změny vy byste dělali? Jaký byste dělali první kroky, následní kroky? A kam chcete tu zemi dovést? Ale oni to nedali. Oni měli dost dlouhou šanci představit veřejnosti nějaký program. A teď já nevím, jestli to bylo schválně, že nechali takto vyhnít, že odstavili od toho, aby program realistický, tedy to, co já nazývám tou perspektivní, realistickou a přitažlivou vizi, oni ji nedali. A pokud se z toho nepoučíme, tak to zase všechno skončí velkým zklamáním i u nás. Já jsem taky četl, že na mainstreamu jsem to četl a potom na sociálních sítích, že na různé názory. Já jsem přesvědčen, že prezident nemá pravomoc odvolat vládu. Ale četl jsem tam názory prý nějakých právníků,
že prej prezident tu pravomoc má a oni odkazovali na prezidentův návštěvu, myslím, že Děčína, nebo Ústí, nebo tam někde na severu byl, kde říkal, aby zesílili ty protesty proti této vládě, že potom by mohl konat. Pane docente, nevíte náhodou, jestli vůbec prezident, já si myslím, že nemá, ale jestli se třeba mýlím, jestli má pravomoc sám od sebe odvolat vládu premiéra? Já, kdybych měl říct svůj názor, a zdůrazňuji, že nejsem odborník na nějaký subtilní výklad práva, tak také domnívám, že ani když budeme dělat velmi divoké konstrukce právní, takže nevydedukujeme tady toto jeho právo. My v tomto smyslu jsme parlamentní systém. Prezident má velké pravomoce, to není jenom kladení věnců, proboha, teď prezident řídí půlku ekonomiky, on dosazuje a dokonce bez jakékoliv kontrasignace osazenstvo České národní banky. Ano, guvernér. Ale tuto pravomoc podle mě nemá a svým způsobem i dobře, že ji nemá, přece jenom musí být nějaké rozdělení těch mocí. Ale znova zdůrazňuji, nejsem ústavní právník. Já taky ne, já vůbec nejsem právník. Ale nikde jsem se nedočetl právě, že by to mělo, a i kdyby se tam podepsalo spoustu lidí. A takže, jestliže padne tato, zaprvé já i bych pochyboval, že by prezident toto udělal, protože on si nějak náramně rozumí s panem Fialou. Na druhou stranu 28. října nepozval na hrad, na tu slávu, nepozval pana Vystrčila, nepozval tam paní Pekarovou a ještě někoho. Tři tam nepozval, nějaký vyšší ty. Já nevím, jestli Fialu dokonce ani nepozval, nevím to. Já nevím, to jsou takový... Určitě to musí, ne, to psali ale, i na mainstreamu. Ono stačí, že podporovatel fašismu dostane stříbrnej... Ano, řád Bílého lva. Řád Bílého lva, no to je přece pro mě to šílený, jo. Pro mě taky. Je to šílený. Já jsem podporoval prezidenta Zemana při obou volbách. Bylo to dobře, protože ty protivníci byli příšerní. Ale zeptám se vás, co se to stalo s Milošem Zemanem za poslední rok? Já nejsem odborník na gerontologickou psychologii. Já taky ne, ale nestačím se divit. Pojďme na... Já tady bych spíše zdůraznil to, že to je pozitivní signál, že Zeman měl a má, do dneska má, spoustu příznivců a že ti pochopili, že už na něho nemůžou spoléhat a že musí být sami aktivní. Jo? To svědčí o tom, že on svoji roli sehrál, že spousta lidí na jeho vzdoru vyzrála, ale že ti lidé si uvědomili, že tady nebude věčně a že to není vázáno dokonce na fyzické dožití a jsou schopni být dneska samostatní, necítí potřebu po něm plývat, ale vědí, že on už moc nepomůže a jsou schopni se postavit na vlastní nohy. Toto bych vyzvedl a myslím si, že to je strašně důležité. Pane docente, máte výborné analýzy, mně se líbí analýzy voleb a tak dále, tak konečně konců jsme se o tom tady posledně spolu bavili, o těch posledních volbách, ale co říkáte na to ohromné množství ohlášených kandidátů na prezidenta republiky? Mezi nimi jsou lidé, které veřejnost ani moc nezná, nevím, kde se tady všude vzali, ale kdo si myslíte, teďka já nechci jména, ale která osobnost, jako který druh osobnosti by měl asi podle vás největší šanci být zvolen v tom lidovém plebiscitu prezidentem? A to já vám řeknu velmi konkrétně. A to tady to nejsou lobbysta, to dám jako odhad. Zaprvé zájem o kandidaturu může
spousta lidí ohlásit, ale většina z nich bude mít smůlu, prostě, že neseženou těch 50 tisíc podpisů a že je nebude kandidovat žádná z parlamentních stran. Jo? Šmitec, konec. Uvidíme, já třeba už dneska vím o některých kandidátech, že si můžou kandidatuře nechat jenom zdát, že někteří už to i vzdávají. A uvidíme, jestli vůbec dostatek podpisů sežene třeba ten, o kom jsme dneska diskutovali. Jo? A když sežene, tak to bude hodně těsný. A samozřejmě, že on jako člen Aspen institutu bude mít určitou přímluvu, takže třeba ta prohlídka těch hlasů, protože ono se dobře ví, že potřeba mít aspoň o 10% víc, aby to mělo vůbec šanci. Že jo? Ano, ano, to jsme... Už kvůli nepořádku, že se tam najde, že se někdo přepsal o jednu číslici v čísle občanského průkazu nebo tak, že jo. Ano, to jsme zažili. Takže jednak těch kandidátů bude podstatně méně. Myslím, že bude mít šanci Jarda Bašta, protože ten má hlasy SPD, že jo, ty jsou dostatečné, pokud si pamatují. Ano, možná, ano. Že by SPD mohlo pro zajímavost uvažovat o tom, že by... SPD by to neuškodilo, kdyby ještě dalo prostor jinému kandidátovi, protože Jarda Bašta, kdyby byl prezidentem, tak já budu, tak opravdu bude velká oslava, jo? Ale on nemá šanci postoupit ani do druhé kola. Čili SPD může si klidně dovolit kandidovat ještě někoho jiného, aby byl v těch diskuzích a musel by mít samozřejmě určitý závazek, že tak bude dělat. Musel by to být člověk férový. Já několik z těch potenciálních kandidátů vidím, některé bych tam v žádném případě nedal, ale není nikdy řečeno, že politická strana nemůže nasadit více lidí. Jo? To by mohla tady v tomhle něco udělat. To nevím, jestli... Teď budou ty kandidáti, který bude podporovat ta vládní koalice, která má velký počet hlasů v parlamentě, jich bude patrně velké množství, ale všichni to bude na stejný brdo, respektive od generála Pavla hůř a hůř, jo? Když se tak na to podíváme, že jo? Tím nechci, jako mě generál Pavel je nesympatický, to je takový Drahoš Římská dvě svým způsobem, jo, to bych to tak řekl. Ale ti ostatní jsou podle mě ještě horší, co jsou v závěsu. A teď je podle mě zásadní otázka, že jo, ta matematika je jednoduchá. Půjde do toho Babiš, anebo místo sebe někoho dá. Pokud by někoho mohl dát, tak jediný, kdo je schopný vyhrát v druhém kole, tak je Karel Havlíček. Jo? Takže já jsem to vaše přání, abych řekl, jak to vidím, tak jsem řekl dokonce adresně, personifikovaně a podle mě takhle to je. Tak já mám o Karlu Havlíčkovi od poslanců SPD, s kterými jsem tady ve styku, tak když byl Karel Havlíček předseda sněmovny, tak na něj, a to byli v opozici, nikdo se SPD nenadával. Říkali, že to je střícný, rozumný člověk, takže já nevím, já ho osobně neznám, ale hodně se tady v tisku debatovalo o tom, že Babiš asi nebude kandidovat, ale místo sebe nominuje, protože stačí 20 poslanců a jak víme, SPD, ano, jich má 78, takže tam bude nominovat paní Schillerovou. A to bych se to by bylo pro mě nepřijatelné naprosto tedy. Ale tak samozřejmě, že zase, já budu zase velmi konkrétní, když se to nemá v této věci. Já znám paní rektorku Nerudovou. To je další věc, ano. Z toho, jak vedla tu komisi pro takzvaně spravedlivé důchody a ona mě nepřesvědčila, jo, že by byla dobrou prezidentkou. To není jako nějaká snaha, ale prostě vím to, jo. To by byla taková Čaputová Římská legie. A v současné složité době by přes ní bylo Česká republika vystavena velkým tlakům. To říkám na férovku, není v tom opravdu nic osobního. A samozřejmě, že Karel Havlíček by více manévroval, ale,
ale on by uměl manévrovat. To je ten rozdíl hlavní, že on má svůj určitý názor, jaká by naše země mohla být. Ví, že ten manévrovací prostor v jeho pojetí politiky, on bude vždycky dělat tu politiku konsenzu zhora, je omezený, ale bude se snažit uhrát maximum. Nechci říct, asi tak jako ty protektorátní vlády to podstatně víc, jo? On bude využívat i dalších věcí. Všichni ostatní kandidáti buď nemají šanci, nebo jsou pro mě podstatně méně důvěryhodní. Řekl jsem to, myslím, dost jasně a řeknu to tak ještě, a nediplomaticky jsem to řekl. Víte, vy jste v podstatě navázal na slova prezidenta Miloše Zemana, který na dotaz novinářů ze Seznam zprávy, kdo by jako, jaký typ osobnosti by on preferoval jako budoucího prezidenta, tak on odpověděl jednoznačně, že člověk, který chce být prezidentem České republiky, musí mít za sebou politickou minulost, protože to je politická funkce, a lidé, ano, kteří nepracovali v politice, by byli pro tu funkci neštěstím. Tím v podstatě odstřelil právě paní Nerudovou, protože ta v politice, já jsem ji vůbec neznal, že by dělala něco v politice, že by kdy, kde byla někam zvolena. A napomáhá to právě eventuálně tomu Karlu Havlíčkovi. Ano, takhle, Miloš občas, když je ve formě, tak z něj vyjde něco z velmi zajímavého, no ale to, o čem jsme mluvili, o tom lvu českým, tak to asi nebyl šťastný. To je tragédie, ano. To zřejmě tomu hysterickému válečnický podlehl. Zeptám se ještě na další věc, která souvisí s tím, s tou ekonomikou. Já jsem to tady už nakousal, ale rád bych znal váš názor. Pane docente, já jsem si vždycky myslel, že snaha všech států, demokratických států na celém světě, demokratický, je, aby se snažili za všech okolností dodržet mír, aby se zabránili co možná nejsilněji zbytečnému zabíjení lidí. Nepřipadá vám, že současná vláda slovo mír dala do tabuizované kolonky? No ale to jsme u toho, že to je vláda, která... Já jsem to napsal a stojím si za tím. Je horší než kterákoliv ze čtyřech protektorátních vlád a je dosazena cizí moci. A v současné době ten vývoj, ty mechanismy, které tvoří instituce, dospěli k tomu, že tady nemáme žádný kapitalismus, že tady nemáme žádnou demokracii, že tady máme nějakou hru na něco, ale fakticky máme hodně pročervavělý systém, který dosazuje, ještě navíc jsou ti lidi naprosto neschopní. Jo? To je to strašný. To jsou lidi s intelektuálním deficitem. Hmm. To, co napsal, proč ten Lipavský se snažil zlikvidovat Ruláka. No on má mindrák před vzdělaností. To není, že by ministerstvo zahraničí mělo mít povinnost mít odborné zázemí, které by se vyznačovalo pluralitou názoru, aby nepodlehlo jednostrannostem a aby bylo schopno pro naši zemi vybírat tu nejrozumnější cestu. Ale on ho přímo nenávidí, protože má mindrák před jeho vzdělaností. Aby si udělal iluzi od sebe, on si musí prodemonstrovat, že je schopen ho likvidovat. Hmm. A to není jenom tady tenhle případ. To je přece vláda, to je něco, co je opravdu v ostudu naší země. A pokud se třeba týká Lipavského, tak se k němu asi bychom mohli využívat jako zdroj kinetické energie pro výrobu elektrické energie, protože on musí rotovat v hrobě neuvěřitelnou rychlost. Ano, ano. Máme 4 minuty do konce. Mohl byste v krátkosti přiblížit našim posluchačům osobnost pana Druláka? Mimochodem, já bych rád na něj získal kontakt a rád bych ho pozval k nám do rádia. Já se to pokusím zprostředkovat, jo, protože já rád, pane docente. Tomhle pořadu, protože já vždycky se fakt soustředím, tak na to zapomenu, tak já vám to připomenu. Tak já se mu pokusím nějak přeposlat tady tuhle tu
prosbu. Já osobně jsem ho viděl párkrát, osobně ho neznám, ale znám lidi, ke kterým máme spolu vzájemnou důvěru, jo, když to řeknu takto kulantně. Co vím, a tady neřeknu nic, co by bylo indiskrétní, když jsme jeli s autem s Oskarem Krejčím, který je v perfektní formě, myslí mu to, teď mi dal vynikající knížku, jo. Je to jeden z lidí, který jsou pro mě až svým způsobem i vzorem. Tak on právě říkal, že on to byl také, u něj studoval Drulák, jo, jedním z jeho těch duchovních otců, ale jenom částečně, jo, protože to dítě, který vyroste z toho univerzitního procesu, má spoustu otců i matek teda, jo, protože žensky taky učí velmi kvalifikovaně, jo, ale že on se cítí, že mu něco dal od sebe a říká, že ho Drulák velmi příjemně překvapil, že byť i on má vnitřně spíše pravicové názory, což je právem každého, že jo, protože na tom není nic špatného. Já odmítám pejorativní nálepku levičák, ale i pravičák. Jo? To je prostě člověk, který má spíše pravicové názory, je plnohodnotný občan země jako ten, kdo má spíše levicové názory. O tom to není. Že jo? Tam v normálních podmínkách naopak to vyvažování je strašně důležité. Tak on říká, že přestože tedy z jeho pohledu vždycky, takže se ukázalo a že to ani nečekal, že je schopen být srostlý ze zájmy naší země, chápanými v globálním kontextu, chápanými v tom, co se děje na celém světě. To je také důležitá věc, jo? Že my nesmíme být zaprdění Čecháci a hajit jenom naše zájmy, ale my musíme znát to, co se děje ve světě. Mimo jiné, když se vrátím k té Indii a těm demonstracím, no mě zajímá zejména ten ohlas v zemích EU a tam jsme těmito demonstracemi, zejména tou první, výrazně povzbudili sebevědomí. Ano. Třeba i v Německu a možná se nám to bude jednou hodit, proto já jsem nikdy nechtěl na ty organizátory být, jo, osobně zmiňovat jejich jména, být kritický, i když za takovou tu výraznou taktickou chybu považuji, že nedocenili tu potřebu té odborné kultivace. To není přiřívání se mé polištičky a rozhodně já nechci být tam na tom pódiu, já nerad vystupuji. Mě naposledy, když jsi nám vystoupil, tak mě osobně ukecala Kateřina Konečná, které já nedokážu odmítnout, protože psala o mě diplomovou práci a napsala ji velmi kvalifikovaně, zatím si stojím. Jo? A když poprosí křehká dívka stárnoucího muže o tohle, tak já jsem fakt nemohl odmítnout, ale já tam nerad lezu a teda ještě když jsou toho, tak mě překvapila jedna věc. Já jsem použil, pokud si to pamatuju, tak jsem říkal, pojďme si spolu zapřemýšlet. Já totiž nepatřím mezi ty táborové řečníky, kteří říkají, je to tak a toto a toto. Já poctivě svěřím svůj názor, ale jinak vždycky se budu snažit, aby lidé i na demonstracích přemýšleli, aby to využili jako prostě osvětu. Tak, pane docente, máme 20. hodinu, to je čas na přestávku a na pár písniček. Vážení posluchači. To jsme se zase rozkecali, co? No jo, to je vždycky tak. Můžete psát na pana docenta? No s váma jo. Prosím? No s váma jo, s váma je to vždycky tak, že ten čas strašně rychle uplyne. Ale to je přece dobře. No jo, no já se to chovám brát. Já vím. Takže vážení přátelé, posluchači, můžete psát SMSky už teď s dotazy na pana docenta Valenčíka na 731 720 756, a o 8:45 můžete potom volat i přímo do vysílání. Pane docente, zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se opět těším na slyšenou. Jo, jo, taky se těším. Je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Vždy připraven. Tak ještě vždy jednou. Vždy ve střehu. Ještě jednou dobrý večer. Já jsem se přeřekl v první části, když jsem říkal, že budeme posílat rozhodnutím vlády na Ukrajinu 500 miliard. 500 milionů samozřejmě. 500 miliard, ne 500 milionů. Ale i tak je to hodně tedy. Ještě než dáme prostor našim posluchačům, tak já mám jednu otázku na vás, pane docente, jako na známého analytika. Ve světě se to nějak začíná nebezpečně mlít. Kromě stále pokračujícího vraždění a války na Ukrajině,
tak máme tady opravdu tvrdou válku mezi Azerbajdžánem, který útočí na Arménii. Už tam je spoustu mrtvých a podřezaných. Teď se to začalo střílet mezi sebou zase Jižní a Severní Korea. Jsou tam další v Africe nějaké rozbroje. Co to je, že se teďka najednou začalo tolika válčit? Jak by se to analyzovalo? A to vždycky bylo, když začíná nějaký konflikt, tak vždycky je potřeba vidět, že to destabilizuje daleko širší prostředí. Pokud se týká Azerbajdžánu, tak tam je to pochopitelně zřejmé. V Arménii jednak jsou ruské základny a Arménie vždycky byla bližší Rusku. Navíc Arménie je jedna z prvních křesťanských zemí vůbec. Ano. A Azerbajdžán využívá oslabení Ruska a současně posílení pozice Turecka, že jo? Protože Erdogan dělá velmi pragmatickou, velmi sebevědomou politiku a v současné situaci Putin musí respektovat i jeho zájmy a tudíž Azerbajdžán vycítil příležitost, jak získat nějaké výhody ohledně toho národního Karabachu, k čemuž patrně dojde. Tam bude muset jít Rusko patrně na určité ústupky. Je to můj odhad, zase nejsem úplně odborníkem na danou oblast. Je potřeba také vědět, že Azerbajdžán, kde je obyvatelstvo mluvící velmi podobným jazykem, jako je turečtina, jako se mluví v Turecku, tak nemá teritoriální kontakt a s Tureckem a velmi potom touží, že jo? To jsou ty složitější hry, které tam jsou. Když se někdo podívá, jak jsou rozkreslené mapy, tak tam jsou vzájemné enklávy v těch zemích. A Turecko nepochybně by si přálo mít pojištěnou energetickou bezpečnost nejen z Ruska, ale by si přálo mít i přímou vazbu minimálně na azerbajdžánskou ropu, která je velmi kvalitní. Jo? Takže to já chápu, tenhle konflikt je indukovaný, hráči jsou jasní, benefity jsou také jasně rozložené a podobně. Pokud se týká Severní Koreje, tam já si nejsem jistý, zase můžu být považován za laika v této oblasti, já opravdu, člověk nemůže fakt znát všechno, ale mě připomíná, jak to hrocení vztahu s Tchajvanem Číny, tak tady to odpalování těch raket a tady tohle, že tyto země, Čína a Severní Korea, vůbec je nechci dávat dohromady, ale tak si dobře uvědomují, že kdyby padlo Rusko, respektive kdyby padl jeho vzdor vůči Spojeným státům. Vlastně Spojeným státům se nikdo takto nepostavil za posledních strašně moc let jako Rusko, tak pokud by to Rusko padlo, bylo destabilizováno, tak jsou oběti Čína a Severní Korea a snaží se upozornit Spojené státy, že mají také svoje zájmy a tentokrát bych to viděl, že spíše se hrotí situace z jejich strany, aby trošku odpoutali, aby trošku napomohli odlehčit Rusku. Jo? Nevím, jestli jsem to řekl srozumitelně, ale vidím tam spíše toto. Čili kdybych já byl, a to nebudu, že jo, tak bych tyhle ty hrozby bagatelizoval. No tak ono. Mimo jiné, Čína nepotřebuje dobývat Tchaj-wan, nepotřebuje dobývat Tchaj-wan vojensky, tam ta situace je úplně jiná. Číně se stačí, když udrží určitý kurz na zkvalitnění technologické základny a stabilizaci společenských vztahů a dneska ten Tchaj-wan, dneska spousta lidí v Tchaj-wanu zvlíží k Číně jako ke své budoucnosti, pokud budou zachována jejich privilegia, asi takhle bych to řekl. Já jsem byl sám několikrát v situaci, kdy jsem měl možnost vidět vztah mezi Tchaj-wanci
a Čínou, a kde se k sobě chovali jako nejlepší přátelé. A dneska, dřív jako Tchaj-wan učil svými technologiemi a mezinárodními kontakty Čínu, a dneska já jsem viděl několik Číňanů, kteří prošli nejlepšími univerzitami ve Spojených státech, jak podávají pomocnou ruku svým méně zkušeným kamarádům na Tchaj-wanu. Asi taková je ta situace. No, to náš Tchaj-wanec tam, ten patří někam na tchaj-wanský venkov. No, já jsem se chtěl zeptat na to, co říkáte na toho našeho Tchaj-wance. To mě připlo, myslíte si, že bude znova zvolen Tchaj-wanec předsedou Senátu, to znamená druhým nejvyšším ústavním činitelem? Určitě. A jako podporu dostane Drahoše, jo? Který ho drží pod krkem, protože on nikdy nic nenapsal, že jo? To, ne. To je nejexemplárnější případ toho, kdy to slouhovství vůči globální moci se dá doložit vydíráním. Jdeme na otázky. On i při těch prezidentských debátách musel opisovat, teda by s tím naslouchátkem. No právě, jo? Což byla chyba, kdyby mluvil, jak mu zobák narost, tak mohl být možná prezidentem. Jo? Ale on si zvykl, že bez toho, aby obsal něco od druhého, aby mu někdo řídil, aby mu napovídal, takže nic nedokáže. To je opravdu jako figura velmi trapná. No, já si pamatuju z doby právě té kampaně před druhým volebním obdobím prezidenta Miloše Zemana, takže jsem někde četl, že on mi je podepsaný pod 13 nějakými vědeckými pracemi, snad no, samozřejmě. Patentovými, ale nikdy nenapsal nic, vždycky to tam jako vedoucí se museli tam k němu, aby to připodepsal, ale sám nikdy nic nenapsal. No, teď on to ale prodemonstroval, že on si byl tak nejistý v té debatě, že si nechal dát poslouchání do uší, ano. A tam to bylo vidět, to bylo ani ne tak žertovný, jako trapný dokonce. Tak tady, přímým přenosu. Tady se dostal dotaz od Věry Hrončekové z z Kutné Hory, jestli budeme vysílat, ale paní Věro, my vysíláme normálně, tak já nevím, jestli u vás to nejde, nevím, ale my normálně vysíláme a mě to tady ukazuje, že to jde dobře. Takže snad nás teďka slyšíte. Tak tady mám další otázku. Dobrý večer do studia. Otázka. Nebylo by dobré nabídnout vystoupení odborníku na akci pořádané SPD v Brně 28.10.2022? Děkuji za odpověď. Oldřich Bureš. Tak pane docente, nejdřív vy. No, já jsem se snažil, ale marně, protože někteří to brali jako truc akci, že jo, tu akci SPD v Brně. Já jsem říkal, no proboha, jestliže se tam našel někdo, kdo si to bere na triko a zorganizuje to, tak by bylo dobré to nebrát jako rivalitně, protože opravdu dneska je potřeba spojovat. Tu kůži medvěda si můžeme dělit, on to není medvěd, ona to nějaká ta taková menší živočich, to bude spíš takového městského typu, ale tu kůži je, až se podaří něco změnit. A navrhoval jsem, aby se spojili organizátoři a udělali Telemost. Určitě by to, že pojede někdo z Brna do Prahy přes Ťoku v průsmích, to je málo pravděpodobné, když je tam demonstrace v Brně. A kdyby se to propojilo jako Telemostem, tak by z toho měla výhodu SPD, protože by byla legitimizována určitým nastranickým hnutím, ale měli by z toho výhodu i praští organizátoři, protože určitě spousta lidí z SPD, kteří dneska na to nejdou, protože to považují za určitou konkurenci, by tam přišli, aby viděli to, co se děje v Brně. A takhle je potřeba na základě rozumných dohod dávat dohromady. Já se obávám právě, ale že ty reprezentace nedorostly k té potřebě je efektivního sjednocování tak jako lidé z dola. Jo? To je ten problém. No. Takže ať si jde každý tam, kam považuje za dobré jít. Jinak tady našemu posluchači Oldřichu Burešovi, já jsem tady, když byl poslední Tomio Okamura u nás, tak jsem mu po vysílání navrhoval, že by měl oslovit ty odborníky, ale nevím, jestli to udělali nebo neudělali, ale teď už je hodně málo času na to. Nicméně podle toho dopisu z mailu pana Vladimíra Štěpána a do hlavně toho tiskového prohlášení Ivana Noveského vyplynulo, že oni byli 28.10., to znamená na stejný den, pozvaní
jako hosté na demonstraci do Košic. A že by se tam, jsem se tam dočetl, a četl jsem to do rádia, že by tam prý měl být udělaný telemost z toho vystoupení těch odborníků, kteří tam jedou právě z těch Košic do Prahy na Václavách, takže nevím, jak to dopadne. A dokonce tam bylo psáno, že by tam s nimi měl jet jeden z těch organizátorů, a to je Jiří Havel. Takže to tam bylo napsáno, nevím, jaká bude skutečnost, a budu se na to samozřejmě pozorně dívat. Ale jinak no, bylo by to zajímavé, určitě by to bylo užitečné. Prostě tak, jak je snaha rozhodat tyhle akce standardními agenturními metodami, tak je potřeba, aby se lidé učili, ale to záleží opravdu na každém, jak vnímá realitu. Tady to každý člověk tak, jak skultivuje a jak se učí z toho, co se děje, je strašně důležitý. Ale ono to tak je, lidé mezi sebou velmi intenzivně si vyměňují názory. Tak pak lze očekávat, že se něco pohne k lepšímu. Takže tady jsem dostal SMSku, že jsem neuvěřitelně tendenční k SPD od nějakého posluchače, který se nedokázal ani podepsat. Takže tady zablokujeme, protože já anonymně to... Já se zeptám tomu anonymnímu posluchači. Ne, a my tady jsme chválili ANO, že jo, což je asi hlavní konkurent z hlediska potenciálních hlasů v jakýchkoliv volbách. Hmm. A vy, že jste tendenční, no tak to je opravdu směšný. Jo. No to já myslím, zaprvé... že se snažíme dodržovat nadhled, protože jde o to spojování lidí. No. My samozřejmě tady ve Svobodném rádiu podporujeme SPD jako jedinou vlasteneckou parlamentní stranu. Ale dneska už není ta strana sama, spojila se s Trikolorou a vidíte, to je moje otázka. Vy jste o tom, pane doktore, říkal už před časem, ještě než se to stalo před volbami, že by nebylo od, jako, nebylo by od věci, aby se třeba SPD s Trikolorou spojili, když mají velký průnik programu. A oni se spojili a počítají spolu na tu spolupráci a s dalšími stranami, se Svobodnými a s dalšími menšími stranami. Jak se díváte na to jejich spojení? No, já opravdu neznám podrobnosti. Jo? Teď už asi o třetího tématu říkám, že nejsou ten nejsprávnější na to. Já se domnívám, že to je dobře, že to je jedině dobře. Já ještě se vrátím možná trochu do minulosti. Trikolora měla šanci, kdyby buď to v jejím čele, nebo jako jeden z lídrů byl Václav Klaus, ale starší. Jo? Hmm. To byla velká šance, kterou nevyužili. Mně to bylo interpretováno různým způsobem, proč k tomu nedošlo. A asi měli příliš velké oči a někteří v té straně a taková ta trochu zpátečka a hledat, jak udržet se v politickém životě, hledáním racionálních spojenectví, tak z hlediska politické kultury na tom není špatného a z hlediska politické taktiky také ne. Jo? Já bych to přirovnal k něčemu, jako když se, my jsme pamětníci, že jo, spousta lidí už dneska se narodila po té době, ale bylo velmi překvapivé spojení KDS reprezentovaného Václavem Bendou a ODS. Že jo? Oni šli v koalici, měli společný klub ve federálním parlamentu. A já jsem zjistil, že nakonec ten Vašek Benda byl poměrně velmi rozumný člověk, se kterým se dalo jednat a byl racionální a byl to vlastenec, je potřeba ještě dodat, jo? Ano, starý pan Benda, pamatuju samozřejmě i pamatuju si na něm. A byl teda... tam, já doufám, že ještě je fit a my jsme se tam skamarádili s KDS, on byl původně s panem, ježiš, mě vypadlo to jméno a to je taková ostuda. To byl starší zkušený člověk, který dělal i na tom místo předsedy výboru pro tu kontrolu, jo, jako, a jak byl Luboš Voleník, tak on udělal místo předsedu. No to byl tak vzácný člověk, tak slušný člověk, tak vzdělaný člověk, že vždycky, když jsme se potkali ještě 5, 10, 20, ten čas běží, tak to byl jeden z nejlepších lidí, co jsem kdy v životě poznal. Jo, takže to je naprosto v pořádku a pak, když se tam pár lidí chytrých dostane a spojí síly a budou mít nějakou šanci, tak jenom tomu fandím. První místopředseda Trikolory Petr Štěpánek byl tady u mě v rádiu a opět ho pozvu.
A nejenom toho, chtěl bych právě přes Petra Štěpánka pozvat i paní předsedkyni Zuzanu Majerovou, ona už je jenom Majerová, jsem se dozvěděl. A ten právě říkal, že mají s SPD domluvenou dlouhodobou spolupráci a k ním se přidali ještě Svobodní a já si myslím, že to je přesně to, co potřebujeme, protože ty menší strany by neměly šanci se dostat přes 5%. A teď se zeptám vás, pane docente, jsou tady názory, třeba to dělá ten kandidát na prezidenta Janeček, který chce zrušit tu 5% kvórum přístupu do parlamentu a dát to třeba na 2% nebo 1,5% těch hlasů. Já si pamatuju, že za první republiky to takhle bylo a bylo tam taky 27 stran a proto ty vlády rychle padaly. Jak se na to díváte vy, na tu 5% klauzuli o vstupu do parlamentu pro ty strany? Na to nemám úplně vyhraněný názor. Totiž je spoustu argumentů pro i proti. Já bych tam přidal jeden argument, proč ta 5% hranice je určitým způsobem nebezpečná, protože ona je tam ještě jedna hranice, to je ta 3%. A spousta politického plevele chce prostě dosáhnout těch 3%, proto tam lezou a počítají, že s minimálními náklady se jim to vrátí v podobě nějaké svínské renty. Jo? To je velké nebezpečí. Jo? Ale nejsem na to odborník, ale tenhle moment tam vím, že je velmi důležitý a zatím si stojím, že je to nastaveno tím nejvíce nešťastným způsobem. Ale ono buď to nechat tak, že musím si to místo vybojovat a nedávat žádnou hranici, buď si ho vyboju nebo ne, jo? To je podle mě nejčistší řešení, a nebo zrušit hranici financování stran, které spadnou pod 5%, ale abych rozkládal politický systém tím, že tam připustím politický plevel, tak to ne. Já právě mám stejný názor a navíc ono to je teďka udělané tak, že strana nebo hnutí, které dosáhne 1,5% ve volbách, už má nárok na příspěvek od státu a ten, kdo dostáhne 3 a více procenta, tak má ten příspěvek mnohem a mnohem větší. Jo. Takže už od no, to je ten politický plevel. Přesně se to nazval, politický plevel. Tak, jdeme na další dotaz. No, já ještě si můžu říct, tak já osobně si myslím, že těch 5% je v pořádku právě kvůli tomu politickému plevelu. A když si vezmete, pane docente, první republiku, kde byly 2% pro vstup do sněmovny, tak my jsme měli průměrnou dobu jedné vlády asi 11 měsíců. Tam padala... No, a ještě doplním ještě jednu věc. Někdo si řekne, třeba udělala strana nějaké taktické, strategické, personální chyby a vypadla z parlamentu, ale to historická, tradiční strana. My máme takový 3 strany, jestli se nepletu. To je sociální demokracie, komunisti, lidovci. Lidovci taky občas vypadli z parlamentu. No. Ty 3% jim slouží k tomu, aby mohli uchovat svoji činnost a soutěžit s těmi ideemi, jo? Lidovcům se to podařilo, což já považuji za pozitivní, no konec konců já jsem vyrůstal v lidovecké čtvrti, jako v Obřanech v Brně, to byla vždycky a dodneska je lidovecká čtvrt. Já jsem nikdy teda lidovec nebyl, ale ta strana tam fungovala velmi dobře. A teď tady máme ty sociální demokraty a komunisti, ale tam je vidět, že ono to někdy funguje jinak. Že prostě pro pár parazitů parazitovat na těch 3% a mít nějakou dlouhodobou rentu. A teď nemyslím KSČM, já si myslím, že tam došlo k velmi pozitivní změně a už jsem to zmínil. Já Kateřinu Konečnou považuji za určitou naději a to, že se domluvili s Pepíkem Skálou, tak je šance pro tu stranu, ke které já jsem na ní vstupoval z přesvědčení, takže já k ní mám pozitivní vztah a to omlouvám se všem posluchačům, i když politologicky tu její budoucnost vidím velmi nejistě. Ale pokud se týká sociální demokracie, tak tam naopak ty 3%
spíše zablokovali ty změny, kterými by měla ta sociální demokracie projít. No. Takže ono to je, ale to známe v realitě, že všechno má takovou i takovou stránku, a která převáží, nakonec to záleží na lidech. Přesně tak, záleží to na těch lidech. Tak tady jdeme do další, na další dotaz. Vážený pane Kapale, mám dotaz. Je to i na vás, pane docente. Jak často prezidenti kolabují v úřadu a téměř zemřou, načež poté obrátí své názory o 180 stupňů a zázračně se uzdraví? Nedostal prezident nabídku a la Jan Hus? Tak... ne, a to myslím, že chápeme oba stejně, že ne, že tam je jiná příčina. Kdybych asi měl tipnout, tak... on je pod vlivem svého okolí a musí vycházet svému okolí vstříc a to okolí se cítí být hodně ohroženo, protože to nebude mít jednoduché poté, až skončí funkční období, a tak na něho nepochybně vyvíjí určitý tlak, aby si zajistilo takový určitý odchod do bezpečí. Čili já bych to neviděl ani, že to je z Milošovy hlavy, jako je to pod určitým vlivem toho okolí, jestli jsem to řekl dostatečně kulantně. Ano, ano, současně. Já si to myslím taky, já to říkám zkráceně, že ten poslední rok Miloš Zeman si kupuje beztrestnost svých spolupracovníků. Je, to je krásný, to je mnohem kratší a srozumitelnější. Já to říkám už dlouho, protože on například... Ale dospěli jsme k tomu nezávisle, že? Ano, nezávisle, ano. Protože on tím... Ta vaše formulace je brilantnější. No. Ono, pane docente, totiž to je evidentní u toho, jak dává Bílý návrh na řád Bílého lva tomu nacistovi Zelenskému. Teď já jsem ho viděl, jak hajluje fotografie, takže tam to je naprosto nepochopitelné, no samozřejmě, ale myslíte si, že to otočení se, já tomu taky říkám prozření Ferdiše Pištory, tak že mu to bude něco platné. On sám má doživotní imunitu, stejně jako prezident Klaus, to je jasné, ale že okamžitě po jeho ukončení mandátu se na ty jeho spolupracovníky, hlavně na pana Mináře a další, nevrhnou jako stádo supů. No, uvidíme. No, já, pokud se týká Miloše, tak já mu přeju opravdu, ať si ještě někdy může dát pořádno vepřozelo knedlo, jo, a myslím, že to je reálné, tam to podstatné zlepšení zdravotního stavu má určitou šanci a poučen nutností péče o zdraví může se dožít velmi vysokého věku. A pokud se týká toho okolí, no, já jsem vždycky říkal, že největší rozdíl mezi Milošem Zemanem a Václavem Klausem není v tom, že jeden je pravicový, druhý levicový. Miloš Zeman vždycky taky fandil oligarchům různého typu. No, ano. Ale je v jedné věci, že zdánlivě sobecký, zdánlivě ješitný, a teď můžeme přidat ještě další atributy, Václav Klaus, tak jak ho známe, který až urážel vždycky, a on se nikdy nebál urážet své okolí, že jo, tak on dokázal kolem sebe vytvořit velmi kompaktní tým velmi solidních lidí různého typu. Od Jakla k Vajglovi, k Petrovi Hájkovi, teď bychom mohli pokračovat. A to všechno byly osobnosti a on je dokázal, aby si ho vážili a on si vážil jich a fungovalo to. Ano, jo? Fungovalo to přesně tak. Se nikdy takovýto tým nepodařilo vytvořit. On vytáhl spoustu lidí do politiky, perfektních. Dneska už si nikdo nepamatuje Egona Lánského, když jsem mluvil o tom, že Bohuslav Chňoupek rotuje v Robě, no tak Lánský, myslím, rotuje možná ještě větší rychlosti, že? Ano. Aby jsme vzpomněli na jednu z krásných postav české diplomacie. Ale takhle kompaktní tým se Milošovi nikdy nepodařilo vytvořit. Ono vytvořil ve Sport Propagu. Já do Sport Propagu kdysi dávno chodil na ty diskuze.
Ale tam to bylo pod tlakem zvně, ti lidé se cítili ohroženi a chtěli ukázat si, že aspoň to vrátěj těm, kteří je zbavili svým způsobem perspektiv tím, že budou chytřejší, intelektuálnější. Bylo to v nich, studovali, přemýšleli, tvořili chytré věci a najednou se Miloš dostal, kdy na něho začali útočit zvenku lidé, kteří se k němu přilepili přes svoji kariéru a toto on nezvládl. Jo? On nebyl připraven na to, jak čelit tomu tlaku lidí, kteří se k němu hlásí přes potřebu dělat přes něj kariéru. A to já ho nechci omlouvat, jo, ale toto byla taková jedna z těch příčin. Jo? On se k ním choval jako k těm lidem ze spodpropagu, kteří byli ale lidé úplně jiného typu. No. To byli lidé stateční, diskriminovaní, jestli jsem to řekl dostatečně srozumitelně. Když se na to pojádáme z toho lidské stránky, no tak, a to mi zase říkal můj tatínek, on říkal, nikdy se nesnaž všechno pochopit, protože pak se vším smíříš. To je taky pravda, ano. Jdeme dál. Já měl velmi rozumného tatínka. Já taky, ale bohužel mě brzo opustil. Velmi brzo. Můj se dožil hodně vysokého věku a vždycky jsem se s ním radil. Už mu bylo přes 80 a vždycky pro mě byl autoritou a ne s takový ty synovský povinnosti, ale neformálně autoritou. Takže měl jsem štěstí v životě v tom. No mě, můj otec zemřel, když mu bylo 57 let. To od něho bylo nezodpovědné. No takhle, to bylo na následky Jáchymova. On tam byl na svaté Barboře zavřený a to mu podlomilo zdraví. Ach jo. Takže, bohužel. A byl to člověk se dvěma vysokými školami, který potom musel dělat pomocného dělníka až do 68. roku. To osud mýho člověka byl mýho tatínka byl úplně opačný. A to je taky zajímavý, to se taky neví, že on jako mladý kluk, byl mu akorát přesně 18, když skončila válka, tak vstoupil do komunistické strany hned po osvobození Brna z přesvědčení a strašně chtěl studovat filozofickou fakultu, obor filozofie přírodních věd. Udělal úspěšně zkoušky a řekli mu, ty jsi spolehlivý soudruh a ty půjdeš do armády, kterou on teda nenáviděl. Jo? A už nikdy si nemohl udělat plnohodnotnou vysokou školu a už dělal kariéru nějak zvlášť skvělou, ale vždycky jenom dostával úkol od strany, aby šel někam pracovat. Takže on opravdu, jak bych to řekl, nebyl v té straně z hlediska kariéry, spíš ho ten jeho životní program. Takže rozhodně na tom byl lépe, než kdyby byl v Jáchymově, jo? Ale byli někteří vypečenci, kteří z toho měli vytěžit víc. Ale on byl poctivý a věřil tomu. A říkal mi jednu věc, on říkal, ta naše generace to bere srdcem a tvoje povinnost je brát to rozumem. Myslím, že se snažím tomu být věrný. Ano, ano. Další to SMS-ka, to zase to není. Dobrý večer, pane kapole, děkuji za pořad se skvělým hostem, krajenem panem docentem Valenčíkem. Technická poznámka, server svobodneradio.com a Radio Garden nejdou, uvádí se tam chyba sítě. Ale Odyssey jde bez problému. Miroslav Hodonin. Tak právě proto tam byly dva dotazy, proč nevysíláme, tak ty posluchačky nebo posluchači to poslouchali zřejmě na těchto sítích, které mají poruchu. Mimo jiné dneska mělo poruchu, velikou poruchu i T-Mobile. Tady já jsem se nemohl dost dovolat ze začátku. Tak jdeme na další dotaz. Tady. Dobrý večer, chlapi. Mám moc rád lidi, jako jste vy, logicky uvažující, neolivněný spatnostmi světa. Bohužel je nás menšina, a to historicky, proto si myslím, že je potřeba zachovat jednotu a neuchylovat se k podobným rozmýškám, jako se teď stalo. Prosím, apelujte na to. Na podobné rozmýšky bude čas, až tyhle gaunery a vlastizráce svrhneme. Oslovte třeba i Okamuru a nerozmělujeme se. Děkuji, Vráťa V. z Mělníka. Tak, pane docente, co říkáte na tuto SMSku? Já si myslím, že to je to, co jsme se tady o tom bavili. Ne, ano, přesně. Já zjišťuji, že těch lidí, kteří začínají přemýšlet, je víc a víc, jak já jsem říkal, poprvé jsem tu myšlenku
použil, když mě Pepík Skalou kecala, aby jsme ještě jeli s Václavem Skalickým, to je Skala Skalický, to je hezký, že jo, Skalický syn Kulaka, jo, tak jsme byli v Plzni na mítingu, který pořádala KSČM, bylo tam, no ne, 50 lidí, to není zas tak málo. A já jsem tehdy poprvé, nás tam nebylo zase tolik, tak jsem řekl, pojďme si spolu zapřemýšlet a teď jsem čekal, co udělají, jo, a teď oni to brali. Tak jsme si spolu zapřemýšleli, jo? Takže jsem nepřednesl tradiční meetingový projev, ale přemýšleli se o tom, o co jde, jak z toho ven a podobně. A pak jsem to zkusil ještě na tom Václaváku, tam bylo asi 2000 lidí, no, tam jich bylo tolik, co na tom odborářským shromáždění, což je, to byla vlastně obrovská, no to byl obrovský neúspěch těch odborů. A tam jsem taky říkal, pojďme si zapřemýšlet a ku podivu taky ti lidi přemýšleli. Toto je nejdůležitější. Rozumě naše hlavní zbraň. Když ho budeme používat, tak to nikdo nezastaví. A právě rozum a přemýšlení bylo vždycky největší zbraní malých národů na to, aby přežili. Oni nemohli být drillovaní jako 100milionový národ. Oni museli přemýšlet a museli vymýšlet všelijaké fiškuntálie, aby ten národ mohl přežít. A je to velmi dobrý lidi, pojďme přemýšlet, teďka parafrázuji pana docenta slova, a přemýšlejme tak, abychom došli k nějakému rozumnému závěru. Tak a teď mám výborný nápad. A to je taková nabídka, jako, která je taková až drzost z mé strany. Vy určitě znáte Marušku Neudorflovou. No ano. Ona je taková plachá, jo, ale kdyby jsme se někdy domluvili a já bych ji pozval k sobě, tak bychom mohli dělat i rozhovor ve třech. Ve třech. Kdo by to možný? Já jsem paní Neudorflovou zval, ale ona říká, že už je příliš stará. No, a, ale já ji pozvu k nám. Ale když by byla u vás, a tak já bych byl všemi deseti pro, protože si ji velmi vážím. A bude mít hlavní slovo, protože já si ji nesmírně vážím, to je fantastická ženská. Ale on už je přes 80. A že bychom to udělali třeba na téma to druhý český národní obrození. Souhlas, ona je historička, souhlas. Velice rád, já mám taky rád historii, psal jsem dokonce, jsem dělal cyklus národní obrození, takže velice dobrý nápad, pane docente, uděláme to, domluvíme se. Já se trochu ozvu. Jiný formát, ale myslím, že to bude pro posluchače velmi zajímavé, velmi zajímavé a ano. Bude mít, já budu tam upozaděný, jo, dobrovolně. Prej, strašně rád poslouchám. Dobře, jsme domluveni, určitě se ozvu a domluvíme se a vymyslíme to na termín potom, ano? Výborně. Já budu sám zvědavý, co bude říkat, jo. To, budu se těšit, ona má tu jiskru v oku, přestože jo, něco ještě má o něco o pár let zkušenější než já, tak je fantastická. Já vím. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Já si tež myslím, že za Zemanovým obratem je vydírání, možná přes jeho dceru, která údajně studuje v USA. Nevěřím, že kvůli svým spolupracovníkům by se takto znemožňoval a zrazoval národ, píše Olga Králová z Dobronína. Pane docente, nejdřív vy, tak co byste řekl na tento názor paní Olgy Králové? No, výborný doplnění, já to nedokážu posoudit, může to být synergický, protože jako musíme vidět, že ta současná globální moc je strašně mocná v některých věcech. Já vždycky říkám, ona si tiskne peníze z ničeho a inflaci rozpouští do celého světa. To je víc, než kdyby měla 100% majetku. Kdyby možnost si tisknout peníze pro lumpárny. Zpravodajský ovšem ví, to je jasný. A tak dále. Jediný, co nemá, a to je její slabost a riziko tohoto světa, nevidí, jak vyvést naši civilizaci, která má dobře nakročeno. My můžeme překročit před historii lidstva a vstoupit do těch skutečných dějin návratu člověka k sobě samotnému. Teď parafrázuji, nebo neparafrázuji, ale spíš cituji Marxe, jak on si to představoval. On snil o tom, že ten člověk se vymaní z těch animozit uvnitř, mezi sebou, že přijde společnost, ve které svobodný rozvoj každého bude podmínkou rozvoje všech, to byl jeho hlavní ten hnací motor. Tak já si myslím, že k tomuto lidstvo může dospět a teďka jsme v té době, kdy
kdy se to zda to zvládneme a vyzrajeme jako lidstvo, a nebo zda se sami zničíme, tak teď jsme v jedné z těch kritických dob. Tak tady zase mi někdo píše, že to na YouTube nejde. Ano, my jsme se dověděli, že to ani na YouTube nejde, tak ale to není naše vina. Tam jsou nějaké poruchy teďka. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Valenčínku, prosím vás o váš názor. Proč musí pan Skála složitě schánět podpisy, když ho nominovala KSČM a tam má spoustu členů, přesto on bojuje o podpisy na ulicích? Mně to přijde nějak nepochopitelné, že strana, ve které on pracuje spoustu let, se za něj nepostaví a nepodepíší se její členové. Děkuji, Hanka Molitorisová, Praha 11. Paní Hanko, mně se to... Ano, to je vynikající dotaz. Vynikající dotaz. My jsme byli s Pepíkem Skálou a s Oskarem Krejčím na jedné akci, kde se s Hankem Oskar Krejčí politolog formuloval tak, jestli ta strana chce ukázat svoji sílu, tak ty podpisy dá dohromady. Jestliže nedá, tak je to velký problém pro tu stranu. Kateřina to podpořila, ale jak je vidět, ta strana má také své určité vnitřní problémy. Hmm. Já se domnívám, že to období postupné degenerace té strany trvalo příliš dlouho a podařilo se eliminovat tu nejvýznamnější část členské základny. Je to strašně smutný, ale prostě se tam napáchalo hodně škody a asi ta škoda byla programovaná. Nezapomínejme, že na to lidé rádi zapomínají, že v roce 1990, krátce poté, jak by se řeklo, něžné revoluci, komunistická strana získala 10% hlasů do obou sněmoven, tehdy ještě byli federální. O dva roky později, když přišel Jirka Svoboda, tak získala 14% hlasů. Z 10 na 14. Taky si pamatuju, ano. Co následovalo? O půl roku později na Mikuláše, Jirku se pokusili zavraždit. Do dneška to nebylo vyšetřeno a dokonce bylo uděláno všechno pro to, aby to nebylo vyšetřeno. A poté začal, Jirka byl odstraněný v době, kdy byl na jednotce intenzivní péče, tak došlo v té partaji k puči, kde ho odstranili a nastrčili na chvilku Mirka Grebeníčka, ale pak se prosadil Filip a pak to šlo postupně se šupem dolů, protože co on dělal? On rozdával těm starším lidem, tak jak je nominoval, tak jim rozdával prebendy na místní úrovni za cenu sterility, za cenu toho, že on bude dělat velkou politiku přizpůsobení, nebo jak bych to nazval. A podařilo se mu tu partaj tak dolikvidovat, že když už musel odejít, protože už to bylo do očí, tak dneska, přestože došlo k tomu, že se Katka Konečná je schopna domluvit s Pepíkem Skálou, tak se tu partaj těžko dává dohromady. Jo? Takhle to bylo, ale nezapomínejme, ta globální moc je schopna sáhnout i pokudle a propíchnout jako kohokoliv, kdo ji bude překážet. Přesně tak. Nebo likvidovat jiným způsobem. Tak máme tady ještě telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane kapela, tady Václav Marian Sklázně. Já bych se chtěl jenom zeptat ohledně těch financí, o kterých jste mluvili vlastně v začátku. Tady ta naše republika přece měla obrovský veliký zásoby zlata, což bylo jako nedotknutelný rezervy zlatý. Já se nemůžu dočíst nikde, prostě, nebo najít někde, kam to zmizelo, prostě, jo, a akorát jsem se dočet na nějakém portále, že prostě to nenávratně zmizelo, že to prostě nikdo neví, kde to je, nebo komu se to prodalo. To za prvý. A za druhý bych se chtěl zeptat o těch demonstracích. Když se tak demonstruje na tom Václavském náměstí, jestli by se taky ty demonstranti, já nevím, v tom programu, neměli taky občas přesunout na před úřad vlády, jako je to všude ve světě, že jo? Když se demonstruje v Americe, že jo, tak se přesouvají vlastně ty demonstranti vlastně k sídle toho té vlády. Tak jestli by vlastně to nemělo taky svůj smysl vlastně přesouvat se přes úřad vlády a tam vlastně před úřadem vlády dávat nějaký ten impuls tomu, jak se nám to nelíbí, jak se nám ta vláda nelíbí.
Děkuji za odpověď. Poslouchejte odpovědi v rádiu. Naschle. Naschle. Tak kam se podělo zlato? Zeptejte se pana Tošovského. Pane docente, prosím. Ale o to byla napsána knížka, podle mě vyšla knížka, ta by měla být dohledatelná. Napsal to pan Kment. Ano. A ta knížka není špatná, výjimečně, a oni ho potom zpracovali, takže pak udělal na jinou objednávku, ale ta knížka je. A pak, že já si myslím, že když se dá do Google, tak se najde. A pokud se týká, proč se přesouvat před úřad vlády, pro boha, jako to se radši přesunu normálně někam mezi bezdomovce a budu jim vysvětlovat, že existuje možnost lepšího života. Nemá smysl vůbec tam chodit a demonstrovat sílu. Sílu demonstrujeme sílou idej, společně sdílených, prostě soustředit se na to, aby když už ten Václavák se stal nějakým symbolem, tak aby tam zněly myšlenky, aby se o nich diskutovalo, tam je i prostor pro ty diskuze a aby to sloužilo. A teď se nebojíme říct, že jde opravdu o to druhé národní obrození, že dokud nebudeme mít všechny hejblata těch intelektuálních aktivit, tak se nám nic nepodaří, ale jinak zase nevidíme to tak černě. Mladý Svěrák napsal už před, myslím, že to je skoro 10 let, knížku, kde popisuje, jak s náma Západ vydrbává. Položme si otázku, proč starý Svěrák, který byl podstatným spoluautorem Lijavce, který si dělá srandu za Rakouska, Uherska, tak najednou prostě žadonivok, no prostě se chová tak, že i jeho synovi z toho musí být špatně. Jo? Prostě pokusme se položit otázku, jak je zpracovávána naše země a co potřebujeme k tomu, abychom mohli tomu efektivně vzdorovat. Jinak tu knížku mladého Svěráka, kde on popisuje ty svoje zkušenosti, vřele doporučuji, teď mě vypadl ten název, ale každý si snadno dohledá. To je krásná knížka, kde on popisuje současný svět a jak se rozešel s iluzemi současného světa a svým taťko vydává tak trošku facku. Mm-hmm. Jinak já se vrátím k tomu, pan Tošovský, který za to, že prodal naše zlato, skoro všechno, my máme asi třetinu zlata teďka, co mají Slováci, tak ho prodal v době, kdy bylo zlato na nejnižší ceně a za to dostal jako odměnu místo v Evropské bance, vysoký post v Evropské bance pro rozvoj, takže to prodal. A co se týče tomu přesunu k úřadu vlády, tak když bylo v roce 2015 ta velká 20-tisícová demonstrace, která se potom spojila, byly tři, a přišlo to před úřad vlády, kde se taky mlátili lidi, tak tam potom se vydal zákon, že se nesmí před státními úřady 250 metrů od nich demonstrovat, jinak je to porušení a byli by vytlačeni policií. Takže úřad vlády, jak víme ve Strakovce, tak tam je malý prostor, takže tam se vůbec nesmí demonstrovat a nikdo by je tam ani nepustil, ti policajti by si tam opravdu ty svý úředníky pohlídali, vládní teda myslím. Ale máte naprostou pravdu, pane docente, protože vyzvat vládu k demisi se dá i z toho, od toho koně. Ano. A tato, podle mě to musí fungovat jako kulturní stánek. Tam musí začít to druhý národní obrození. My potřebujeme tu skutečnou kulturu, ty skutečné osobnosti, které nepolezou do zadku České televize, která rozfofrovala i ty obrovské koncesionářské poplatky. A teď se chce, aby se platilo za každý mobil, ano. Protože tam lze vidět tu televizi. Mně to připomíná mimo jiné to, jak přišli za tím Janem a chtěli ho zavřít pro znásilnění. No, protože jak napřed ho zavřeli za to, že měl ten přístroj na pálení z Slivovice, že jo. A on říká, já jsem ji nepálil, no ale máš na to přístroj. No a pak za znásilnění, no já jsem nikoho neznásilnil, ale máš na to přístroj. Jo? Ano. To je tak takový blbej fousatej for, ale jako říct, že z mobilu můžu sledovat
takže budu platit koncesionářský poplatky, no to je ohromný teda, že jo. To. Ne, on už ten Dvořák je tak bezoštyšnej. Oni tam dávají odměny jako v ČEZu, jo, za nic, to nejsou zase žádní super jako hvězdy, teda, jako aby bylo potřeba vědět. Vemte si, kolik bere ten, jak on se jmenuje, ten, co má v neděli ten pořad. Teď. No jo, no má takový symptomatický jméno, že jo, těch protektorátních vlád. Ale mimo jiné i on bojoval. Ten protektorátní Moravec, který je krásně vzpomenutý v tom filmu Nebeští jezdci, tak si ještě poslechneme pana ministra Moravce a půjdeme spát, že jo, jak tam říká ten Hrzán. Tak teď on i toho Stacha vyštípal z těch pořadů, které se týkají odborných věcí, které on vůbec nerozumí. To je něco neuvěřitelného. To je už úplná komedie. A hlavně, že má 140 tisíc za hodinu vysílání. No, přitom ten Stach, to je tak zásadný člověk, jo? To, no a nic, no, to by nemá smysl. Pane, to jsou, mimo jiné, samozřejmě v té české televizi se něco podaří. No teďka byl Taras Bulba naprosto absolutně skvělý, že jo? To, nevím, já nekoukám. Je, no to bylo nádherný. To je klasický film z 50. let, hraje tam jednoho z hlavních hrdinů toho staršího syna Tarase Bulby, ten, co hrál v tom Někdo to rád horké, toho druhého. Ten prostě nádherný film, který popisuje, jak to na té Ukrajině bylo, kdo tam, jakou roli hrál, jakou roli tam hráli Poláci. To byl skvělý film, já jsem se vůbec díval, že to dala česká televize. To tam někdy vypadne taková perla. No a to je asi tak, jako když otevíráte ty škeble, že na tu perlu nenarazíte každý. Tak, pane docente, máme po 9. hodině, musíme krásné povídání skončit. Beru vás za slovo s paní doktorkou Neudorflovou. To bude velmi dobrý nápad, to je, a pokud se vám podaří se s ní domluvit, tak mi zadejte vědět a domluvíme se na termínu a velice rád bych to udělal pořad s vámi dvěma, ne, že byste byl upozaděný, ale že by to bylo taková v podstatě povídání dobrých lidí mezi třemi páry očí. Určitě, a ona má velmi příjemný hlas, přímo jako stvořený pro tenhle pořad. Tak to je paráda. Takže díky za váš čas, díky za příslib, no a určitě se mi ozvěte, jak se s paní Neudorflovou dopadl a domluvíme se na termínu, ano? Určitě. Tak. A dobrou noc a pevnou naději. Taky dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem docentem Radimem Valenčíkem. Já se s vámi taky pro dnešek loučím. No a zítra od 19 hodin, já doufám, že už budou normálně všechny sítě, tak tady je další skvělý host, bezpečnostní odborník, expert Jan Skalický. Prosím, neplet to s Janem Skalickým, dopravním expertem. Tohle je bezpečnostní expert a ten si pro vás vybral opravdu závažná témata. Takže to bude zítra od 19 hodin. Ode mne je to taky všechno. Já se s vámi loučím. No a přeji vám dobrou noc. No a my si dáme nějakou pěknou písničku, takovou příjemnou, než předám vysílání od Karla Černocha. Dobrou noc.